Tohle byla veselá pecka od Valdy Matušky Slavíci v Madridu. A já tady mám hosta Zdeňku a její šik v kuchyni. Zdeni, vy děláte zástěry, chňapky, všechny takovéhle nádherné věcičky. Jak dlouho vlastně fungujete? No, musím říct, že tuhle sobotu, to bude přesně 3 roky, kdy nám přišla první objednávka. Tak to gratulujeme. No, děkuji. Jsem ráda, že to takovou dobu vydrželo. Ta radost a ještě dlouho vydrží určitě. No, ta radost byla obrovská tenkrát. Byla oslava. To jako dneska. Byla oslava, rozhodně. A každý rok je oslava, takže v sobotu bude zase oslava. A tak nějak se držíme. Ty začátky byly samozřejmě jakoby těžší, tak člověk na to musí hodně makat, ale na druhou stranu, když z toho máš radost, tak to tě líp. To prostě baví a naplňuje tě to a neřešíš to. Dělala jsi třeba ty takový nějaký průzkum trhu, jestli to opravdu ženský v dnešní době chtějí, jestli vůbec vaří, což víme, že trend je takový, že se vaří čím dál tím více vaření, čím dál tím víc sexy, což vám určitě hraje do karet. Dělala jsi něco takového? Tak jak říkáš, já jsem obecně vycházela z toho trendu, že vaření jde pořád víc a víc do módy, ale samozřejmě, než jsem ten e-shop rozjela, tak jsem ty věci ukázala pár kamarádkám, neříkám, že široký veřejnosti, ale zjišťovala jsem si, jak se to líbí, nelíbí, co by třeba uvítali a tak. To je důležitý vědět. Určitě. Dá se takhle s odstupem času říct, co bylo nejtěžší? Ty jo, asi nedokážu říct. Možná pro mě takový ty technické věci ohledně toho e-shopu, protože já nejsem jakoby z počítačového prostředí, když to tak řeknu. Nejsem úplně technický typ, takže tohle to pro mě byl jakoby trošku zádrhel a naopak ty věci, co se ohledně komunikace a tak dál, tak ty mě bavily vždycky moc. Jak já říkám, důležité je to vymyslet, potom už to může udělat klidně někdo jiný. Jediná stanice,